horlesci, horleskyně, horlesčata, nelezte na skal, co je hodně čata. Ahoj, 8. díl Výlety po Česku. Dneska nás čeká fakt skvělý výlet. Jsme v Babicích nad Svitavou a vyrážíme do chráněné krajinné oblasti Moravský krás. Máme před sebou 12-kilometrový okruh a to dobrodružství začíná právě teď. Na skal, co je hodně čata. Spadnete do písku a svou rodnou výsku nespatříte více, dudlajda. Skály, kde ze skály jsou vývěry Jedovnického potoka. Je tady krásně čistá voda. Jsou tady občas i ryby. Začínáme vařit dva. Mám slunečnicový toho se sýrem, se šunkou a s hořčicí. Je to dobré? Uh-huh. Je to fantastické. Je to famózně, je to vynikající, je to mňam. Many tic-tacs later. Na třetině cesty dáváme si svačinu, jsme v lesním baru poustevníka Jáchyma a dáme si tipy a triky. Vemte si sebou drobný, můžete si tady koupit pivo, chlazený, alko i nealko, a je tady i limonáda. Teď jsme ve staré huti u Adamova a dominantou tohoto místa je tato 10 metrů vysoká pec se základnou 12x12 metrů, která byla postavena v 18. století. Zatrub. A few minutes later.
My jsme došli do cíle. Alexandrova rozhledna, postavená v letech 1886 až 87. Během druhé světové války byla téměř zničena, ale díky své strategické poloze byla naštěstí rekonstruována. Aktuálně je její výška téměř 17 metrů. Můžete z ní vidět Pálavu a za hezkého počasí i Alpy.